A můžeme tedy přikročit dle schváleného programu bodu číslo 1, který je čerpání rozpočtu ve třetí čtvrtletí roku 2018. Poprosil bych inženýrku Bělohradskou, aby referovala. Já tady děkuji za slovo. Vážené kolegyně, vážení kolegové, jejím úkolem dnes tady přednést také 4 body. Jedná se o čerpání rozpočtu ve třetí čtvrtletí, pak o přijetí dotací, o rozpočtové opatření číslo 5, konečně návrh rozpočtu města na roku 2019. Všechny 4 dokumenty byly projednány a schváleny finančním výborem. Což představuje zhruba 60% bez započítání rezervy, 60% upraveného rozpočtu bez započítání rezervy. Pokud jde o přílohu stránku, tak tam došlo k plnění rozpočtu ve výši 261,263 korun, což představuje zhruba 90% upraveného rozpočtu. Podrobné informace jsou přiložené k materiálu a jestli máte k tomu nějaké dotazy, tak to mi to naprosto. Děkuji. Já tedy vám přečtu návrh usnesení. Usnesení 1/2018 bylo zasedání zastupitelstva města Ružice konané 19.12.2018. Zastupitelstvo města bere na vědomí čerpání rozpočtu města za třetí čtvrtletí roku 2018 celkovými výdaji ve výši 30,083,972 Kč s celkovými příjmy ve výši 61,631,263 Kč, včetně zapojení zůstatků roku 2017. Přistoupíme k hlasování. Kdo je pro přijetí předneseného usnesení? Kdo je pro? Kdo je proti? Nikdo? Zdržel se? No, vy jste to, pane tajemníku, neviděl, protože pan doktor Šendra hlasoval a potom mu klesla ruka, takže on je, upravte si, on byl pro. Takže tři na pro je tři na proti. Zdrželi se dva.